Vítám vás u dnešního videa. Dneska reaguju na Fizzyho, protože tohle byl začátek mý celé YouTube kariéry na mém druhém kanálu, který mi bohužel jsem musel smazat. Nebudu říkat proč, aby nebylo nějaký drama, takže jdeme se dívat. Já teda, jak se to zeptá. Tam vaše palce. Hele, AI. Já taky nevidím. Oh my god. What the fuck? Mi ukazuje, že má jenom dva. Tak je to jenom palec, tak palec asi budou mít ty. Mě zajímá, jestli jsou velký jako... Mě zajímá, jestli jsou velký jako mravenci, nebo stejně velký jako člověk. Protože jak by to vypadalo? Chodící palec, který je vysoký jako člověk. No, musel být fakt strašidelný. A taky nemají oči. Takže jak vidí, kam běžej. Možná nabourají do sloupu. Vlastně... The fuck? Ani nemají... Za chvilku neuvidí člověka, jak je zabijou, no. Přesně tak. A palcáky nevidí, jakže mají. Další reklamy do prkínka, nemám rád reklamu vůbec. What the... No. Oh. Aha, odlevit. Kam odlítl? Bude ta poslední nedělá konce. Hm? No, vždycky. Víte, co to je AK-47? AK-40? AK-47? No tak to s tím bys ho zastavili hnedka s AKčkem. A neříkej mi, že budou teď palce.
Ty promění všechny v palce, ne? Je to Bible? Těm by mohli zničit. Jak si zvolejte Boha, ne? Bibli. No, proč bys, tak máš palce na ruce, ne? Si uvědomila až teď, ne? A teď se vám sadím, že teď se jim udr. A jich umřou. Oni by to nepřežili, prosím, kdo se na tohle dívá, neskoušejte to. Ano, to doopravdy udělejte, poslechněte Humiho a Domču, nebo ne. A víte, koho ještě, co můžete udělat? Můžete ještě dát odběr, abyste pomohli všem. Mě se jenom strkaj. Masakrovala, to je slovo. Jak dlouhý to bude? Maria další reklama. Jak napište do komentářů, jestli se vám líbí reklamy nebo ne. Pro mě štvouly reklamy. Meklamy, teda veklamy, nebo do prkníka, už nevím, co říct. Tahle reklama se mi přímo líbí. Ano, tak stiskneme tohle tlačítko, aha. Použijte AKčko! Bojujte, ne. Bojujte, ne. Jak se retardovaný, tam má ruce venku a má nože. No tak bojuj, ne? Bojuj. Odebírej. Jo, zmačkejte, dělejte rychle. Třeba do vězení. Nebo použít můj nejlepší kamarád AK-47. A elektrická židle.
Já nemám slov. Pošlete policajty, ohňostroj je zakázaný. Nebo možná to není zaplacený. Britney Sylvester. Ňa, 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 ňa. Tohle je jedno z mých asi po dlouhé době nějaká reakce na tohle, ježišmarja, tohle dejme pryč, tohle. Takže nezapomeňte dát like a odběr, jak jste slyšeli Humíka Brumíka a Víťu Šmíťu, tak dejte like a odběr. Doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že dáte ten like a odběr. Velmi moc mi to pomůže a čím víc like a odběru dáte, tak tím větší pravděpodobnost, že já budu mít konečně dneska ráno, konečně na chleba a šunku. Děkuji. Zdar. Se to vypíná tady. Tak zdarec.